Pojď se do toho zamotávám. 2, 1. Ahoj, já jsem Nikol a dnešní díl Different TV věnujeme značce Tommy Hilfiger, o které jsme vám ještě neříkali a důvod byl prostý, protože je ještě na našem e-shopu není... Ne, já to chci říct normálně. Ahoj, já jsem Nikol a dnešní díl Different TV věnujeme značce Tommy Hilfiger, o které jsme vám ještě neříkali, protože na našem e-shopu není moc dlouho. Značka Tommy Hilfiger vznikla v roce 1984, a to tím, že první kousky byly zvonové kalhoty a trička, která se stala velmi populárními a rozšířila se po celém světě. Není se čemu divit, protože Tommy Hilfiger nabízí opravdu kvalitní, velmi propracované a naprosto jednoduché kousky, doplněné vždycky nějakým extra speciálním prvkem. Na našem e-shopu se můžete podívat na kousky, ať už je to spodní prádlo, domácí oblečení a nebo boty. A o botách bude dneska řeč. Pojďme se tady podívat na novou kolekci pro jaro-léto 2017. Nová kolekce nabízí opravdu skvostné, unikátní kousky, které jsou propracované do detailů, které disponují i naprosto kvalitními prvky, jako je kůže pravá, a jsou vždycky nějakým způsobem vylepšené o to, co je dneska v kurzu, nebo co se vlastně dneska nosí. Výbava na léto je vždycky velmi složitá, protože počasí u nás v Čechách je hodně proměnlivé, takže pokud bude pršet nebo se budete chystat na festival, určitě zvolte holínky kotníkové, ideálně s gumovou sadkou, které se velmi jednoduše nasazují v lesklém provedení, ať už v černé nebo v tmavě modré barvě. A samozřejmě vychytávka v podobě koženého pásku se zlatou přeskou tomu dodá styl a šmrnc. Co se týče sportovnějších kousků, tak samozřejmě botasky Tommy Hilfiger jsou doplněné opět zase koženými prvky, mají stylovou vyvýšenou podrážku pěnovou, která je naprosto pohodlná a hlavně působí i elegantně k těm sportovnějším outfitům. Samozřejmě trend elegance, sportovní kousky dohromady, vypadá to skvěle, takže když si vezmete sukni nebo šaty v nějakých sportovnějším stylu, tak klidně můžete doplnit právě těmito botaskami. Když ale budete chtít zvolit nějaký elegantnější kousek, samozřejmě nesmí chybět tyto úžasné boty na klínku, které jsou potažené jutou a které mají skvělé metalické prvky, zlatá, stříbrná, bronzová, hodí se úplně ke všemu. Samozřejmě nesmíme zapomenout na pantofle, žabky anebo klasické espadrilky, které opravdu jsou hitem už posledních několika sezon a které z té módy opravdu asi jen tak nevyjdou. Takže samozřejmě ani já jsem neodolala a pořídila jsem si jedny slip-ony, zase stříbrná, zlatá, bronzová, hodí se mi to úplně ke všemu a jsem s nimi naprosto spokojená, jsem z nich nadšená. Já doufám, že jsme vás zase inspirovali, vy nás dál sdílejte, lajkujte, odebírejte a buďte different, different.cz.